Vybrala jsem si Boženu Němcovou a udělala jsem pro něj talíř. Talíř proto, protože je to symbol rodiny, lásky, života, nějaké pospolitosti. A talíř pro ní proto, aby s ním mohla možná hodit o zeď, až se úplně rozčílí a bude toho mít dost. Všichni vědí to klišé, že neměla lehký život. A pro mě je trošku záhadnou, neúplně pozitivní osobou, protože nejspíš byla šlechtického rodu, tak trošku to uměla ve svůj prospěch využít. Neměla lehkou situaci, neměla úplně šťastné manželství, neměla lehké vztahy se svýma dětma, takže je to taková jako obezlička nebo oslý můstek k tomu, proč ten talíř. Jestli bych chtěla být stejná v něčem jako Božena Němcová. No, byla to nádherná žena, to beze sporu. Asi by mi nevadilo být šlechtického rodu. A nesmím zapomenout, to její dílo je geniální. Psala vlastně nádherné věci a muži si ji vážili. Nevím, myslím, že jako žena splnila si sama pro sebe ve svých očích rozhodně to, co chtěla. Tak myslím, že asi komplexně jako být takovouhle osobností a osobou.